V Litoměřicích proběhlo celorepublikové setkání zástupců zdravých měst. Mezi pozvanými byli například lidé z Krnova, z Moravské Třebové a z Turnova. V Litoměřickém hradu si předávali zkušenosti, jakým způsobem nejlépe zapojit mladé lidi do rozvoje měst. Protože těch zkušeností už je naštěstí poměrně hodně, tak jsme ten program byli schopni naplnit až asi do dvou. A je to záležitost, kdy každý z těch účastníků za každé město má určitý blok, ve kterém představuje, jak to začalo, jak se vlastně vymýšlelo to, že lidé, mladí lidé mají být zapojeni. To není běžné v České republice. Takže například z Turnova říkali, že na to přišli právě na setkání mladých, kdy to mladí sami chtěli, což nám připadá úplně optimální. Ale mohou být i impulzy ze strany města, tak jako třeba v Litoměřicích zdravé město má zájem o spolupráci s mladými a kontaktovalo studentský parlament nebo žákovská zastupitelstva. Všechna zdravá města v České republice usilují o kvalitnější, zdravější a spokojenější život svých občanů. Proto se usilovně zabývají všemi oblastmi života, které mohou mít vliv na zdraví a pohodu obyvatel. Přestože zdravých měst už je spousta, stále se objevují další, která mají zájem se k celonárodní síti připojit. Jsme rádi, že ten zájem neustále roste. Každým rokem se ta síť rozšiřuje, a to nejenom o města. V loňském roce například přišlo hlavní město Praha, což je tedy největší město, ale už má i charakter kraje v podstatě, a v mezidobí také vstoupilo dalších 5 krajů. Jsme rádi, protože kraje, které vstoupí do národní sítě, většinou mají tendenci finančně podporovat zdravá města, což je praktické a motivační, a to oceňujeme. Takže doufáme, že to budou i další kraje, které budou přistupovat, a hlavně teď čekáme na volby na podzim, protože upřímně řečeno v tomto předvolebním čase už se asi příliš zastupitelstev nebude rozhodovat o vstupu do naší asociace, ale máme zkušenost, že jakmile volby odezní, tak potom přichází celá řada nových politiků na svoje místa a ti už hledají něco, co je odzkoušené, nechtějí prošlapávat cestu, kterou už někdo vyzkoušel, a v tom okamžiku většinou ten zájem o asociaci zdravých měst roste. Projekt Zdravá města iniciovala Světová zdravotnická organizace. Město Litoměřice je členem celonárodní sítě od roku 2002. V rámci projektu Litoměřice Zdravé město probíhá celoročně řada celostátních kampaní, jako je například Den bez úrazu, Den země nebo Světový den bez tabáku.